Vážené dámy, vážení pánové, srdečně vítejte na dnešním 21. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje. A z dnešního jednání se omlouvá pan zastupitel pan Sobotka, paní Sobotka Matyášová, pan zastupitel Fink a dřívejší odchod nahlásil zastupitel Heger. Pozdější příchod pan zastupitel Antl a zároveň se omlouvá z jednání zastupitelstva paní Jana Berkovcová. V rámci organizačních záležitostí. V připravených diskách máte připraven návrh programu 21. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje a dále jsou připraveny tiskopisy na případné návrhy na usnesení k danému bodu programu a na dotaz člena zastupitelstva. Návrhy prosím případně odevzdávejte přímo návrhové komisi. V době od 13.30 je pro vás připraven oběd v restauraci Nový pivovar a přestávka na oběd bude vyhlášena na čas, na termín zhruba 40 minut. V případě ručního sčítání hlasů prostřednictvím skrutátorek určil vedoucí odboru organizačního a právního tyto skrutátorky paní Andreu Olšákovou, paní Michalu Klimešovou, paní Naďu Klumáčkovou a Arnatu Kopáčkovou a za zapisovatelku pak Ivanu Nesvačilovou. V případě ručního hlasování bude využito zjednodušeného systému hlasování, to znamená bez jmenovitého záznamu hlasování do protokolu. V případě, že by některý z zastupitelů požadoval jmenovitý hlasovací protokol, při takovém ručním hlasování musí na tuto skutečnost předsedající upozornit před započetím takového hlasování. Žádám zapisovatelku nyní o sdělení, kolik nás je přítomno, prosím. Celkem nás je 39, jsme tedy usnášení schopní. Je maximální počet členů zastupitelstva 45, jak určuje zákon. A dále sděluji, že zápis 20. zasedání zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl ověřen bez připomínek. Přesto činím dotaz, zda někdo ze členek a členů zastupitelstva má námitky k zápisu ze 20. zasedání zastupitelstva. Námitky prepo nejsou, tedy prosím, Ještě upozornění v souladu s občanským zákoníkem a jednacím řádem zastupitelstva a výboru zastupitelstva Královéhradeckého kraje si vás dovolí upozornit, že z jednání zastupitelstva se pořizuje videozáznam, který bude následně zveřejněn na webových stránkách Královéhradeckého kraje. Zároveň dochází k audiovizuální online přenosu zasedání zastupitelstva prostřednictvím webových stránek Královéhradeckého kraje. Než prosím přistoupíme ke schválení programu zasedání, dovolím si předložit zastupitelstvu návrh na složení mandát návrhové komise. Jako předsedu navrhuji pana zastupitele Jindřicha Outlého, tam se zasouhlasí. Děkuji. A jako další členku této komise paní Danu Krasíkovou. Souhlasíte, prosím. Děkuji. Dále bude členem komise pan Petr Adámek, vedoucí oddělení legislativního a právního. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku ke složení návrhové komise? Pokud nikoliv, prosím o hlasování. Kdo je pro, proti a kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující pro bylo celkem 39 zastupitelů, nikdo se nezdržel a nikdo nebyl proti. Děkuji, poprosím tedy člen návrhové komise, aby se ujal svého místa. A mohu konstatovat, že návrhová komise ve složení předseda Jindřich Outlý a dále členy paní zastupitelka Dana Krasíková a Petr Adámek jsou zvoleni členy návrhové komise. Za ověřovatele zápisu z dnešního jednání si dovolím navrhnout pana zastupitele Zdeňka Prauze. Pane zastupiteli, souhlasíte? Děkuji. A pana zastupitele Jiřího Morávka. Pane zastupiteli, souhlasíte též? Děkuji. Prosím, má někdo jiný návrh či připomínku ke složení ověřovatelů dnešního zápisu? Nikoliv, prosím tedy o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující, pro bylo 39 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Tedy ověřovatelé byli zvoleni a jsou jimi pro 21. zasedání pán zastupitelé Zdeněk Praus a Jiří Morávek. Nyní již programu 21. zasedání zastupitelstva. Předložený program 21. zastupitelstva Královéhradeckého kraje byl radou Královéhradeckého kraje doporučen ke schválení usnesením RK/15/963/2019 ze dne 27. května 2019. A následně byl tento návrh programu na schůzi Rady Královéhradeckého kraje dne
10. června rozšířen. V programu 21. zasedání nyní žádám, abychom bod číslo 41 aktualizace návratných finančních výpomocí organizacím Královéhradeckého kraje na přípravu projektu do operačního programu životní prostředí 2014+, aby byl v jednání předřazen a v pořadu jednání přebo číslo 24, nebo jsou problematikou zájemně na sebe navazují. Z programu byl dále stažen bod číslo 2, vyřizování korespondence adresované zastupitelstvu Královéhradeckého kraje, vzhledem k tomu, že žádná korespondence určená zastupitelstvu zaslána nebyla. Dále připomínám, že veškeré materiály k navrženému programu jsou k dispozici v aplikaci evidence v usnesení, k kterému máme online přístup, a dále originály materiálu jsou uloženy u zapisovatelky k nahlédnutí. Má prosím nyní z členů zastupitelstva doplňující návrh nebo připomínku k navrženému programu dnešního zasedání? Je přihlášen pan zastupitel Sadovský, prosím. Dobrý den, pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Jak jste asi předpokládali, tak už bylo jisté celkem, že se ozvu, protože více než desetinu bodů jste předložili opět pozdě a podotýkám, že jste body 2, což jsou 14 a 49, jste předložili ve čtvrtek v pátek, i přesto, že nám bylo avizováno, že sociální služby je jenom malá aktualizace, ale i v materiálech máme napsáno, že došlo ke kompletní úpravě materiálu na základě projednání na schůzi rady. Proto navrhuji, aby se body 14 a 49 vyřadili z jednání programu. Děkuju. Dále si je přihlášen pana Mesek Cabicar, prosím. Pane hejtmane, dámy a pánové, jako předkladatel bodu číslo 9, kde je navrženo usnesení, které máte před sebou, bych si dovolil učinit změnu v návrhu na usnesení a předložím mandátové nebo respektive návrhové komisi. Ta změna bude v tomto znění. Odstavec 1 zůstává beze změn, odstavec 2 nově zní následovně. Zastupitelstvo Královéhradeckého kraje bere na vědomí materiál optimalizace struktury řízení zdravotnických akciových společností. Odstavec 3 nově zní následovně. Ukládá projednat předkládaný materiál ve zúčastněných subjektech s termínem plnění do 31.12.2019. Za B předložit projednaný a případně dopracovaný materiál zastupitelstvu Královéhradeckého kraje rovněž s termínem plnění 31.12.2019. Za C pravidelně informovat zastupitelstvo Královéhradeckého kraje na jeho řádných zasedáních o uskutečněných krocích s termínem plnění k 31.12.2019. A za D informovat statutární orgány zúčastněných společností o přijatém usnesení s termínem plnění do 30. června 2019. Děkuji za přednesení návrhu. Dále je přihlášen pan náměstek Derner, prosím. Podle mě dostupných informací veškeré materiály za sociální oblast byly předloženy v řádném termínu. V jednom případě došlo ke korekci a je to celkem normální, že něco se předkládá do zastupitelstva a v důsledku nějakých dalších okolností může dojít k úpravám. V případě materiálu číslo 14 k úpravě jedné došlo a buď jsme mohli toto předložit samozřejmě návrh korekce a usnesení tady na zastupitelstvu, ale vynasnažili jsme se, aby to zastupitelé měli ještě včas. Jedná se pouze o jednu položku z celého toho objemného materiálu. Dále přihlášen pan radní Řehoř, prosím. Ještě jednou dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já teďka promluvím k bodu 49, následně se k němu vrátíme v rámci případně řádného programu. Ten bod byl předložen jako takový relativně včas. Tam problém nastává prostě u dalšího revizního znaleckého posudku, který jsme nechali zpracovat ještě na základě některých, jako řekněme, diskuzí na radě kraje. A ten byl v popravdě řečeno předložen opravdu pozdě. To přiznávám, nicméně doběhl nám tedy až v tom týdnu, kdy už jsme byli, řekněme, po lhůtě. Já jsem chtěl, aby ten k tomu materiálu ten znalecký posudek byl předložen, aby tady nebylo něco, jako řekněme, nedoplněno.
A jinak ale doporučuji neponechat to v programu rady, tenhle ten bod, neboť jinak ten projekt, kterého se to týká, spadne pod stůl a tu diskuzi k tomu bodu budeme mít. Já jsem k tomu něco připsal i k tomu samému bodu jako takovému, takže to tady hodlám dneska otevřít, tu problematiku. Děkuji. Dále se hlásí pan zastupitel Sadovský, prosím. Děkuji za informace, ale omlouvám se panu Dernerovi, ale nepřijde mně normální předkládat 3 dny před zastupitelstvem aktualizace bodů. Já chápu, měli jste na to dost času, myslím, že to proběhlo radou v pondělí, vy jste to předložili v pátek. Jako, tady nejde o ten bod, tady jde o ten princip, jak se chováte, když se podíváte, že máte 12 bodů, jste předložili pozdě. Tak jako nezlobte se na nás, ale prostě takhle to fungovat nemůže. Pokud chcete si něco prohlasovat, tak si to prohlasujte, ale bez nás. Zároveň, pokud je bod do rady, musí být ověřen zápis, respektive dáno usnesení z té rady. To znamená, musí taky časové termíny. Já rozumím tomu, že by bylo asi luxusní hnedka 2 hodiny po radě, aby byl materiál kompletně očíslován, zpracován a zastupitelstva. Tomu rozumím tomuto přání. Zároveň se obávám, že to není procesně zcela možné. Pan náměstek Derner, prosím. Od chvíle, kdy je dán termín na předložení materiálu do zastupitelstva, do okamžiku jednání zastupitelstva se samozřejmě život nezastaví. A pokud by to byla změna, která snese odklad, tak samozřejmě není problém předložit to do zářijového jednání. V tomto případě, jak říkám, jde pouze o jednu položku v poměrně rozsáhlém materiálu, která se týká čerpání možnosti čerpání investiční dotace z integrovaného regionálního operačního programu. Čili ano, je tady tato změna, buď ji schválíme a onen projekt může dál jet. Pokud ji neschválíme, tak ten projekt bude zastaven. Tak. Pan zastupitel Adamec, prosím, pane poslanče. Děkuji, dobré ráno, dámy a pánové. No já, kdyby opravdu to bylo nějaké strategické materiály, tak bych rozuměl více opozice, že to dostává později, ale pokud na tom budou takhle striktně trvat, tak opravdu jako se nikam nedostaneme a až budou oni vládnout, tak se budou divit, jak jim to nejde, protože ten čas je neúprostný, některé věci prostě nesnesou odkladu. Já bych pochopil ten odpor, kdyby těch materiálů z těch, já nevím, kolika 90x bodů, prostě kdyby to bylo opravdu řádově v desítkách, nic takové se neděje. Je to na všech městech, když je zastupitelstvo, ta poslední rada ještě něco schválí, tak a je to do zastupitelstva, tak je snaha to vyřešit v tom zastupitelstvu, kde ty lhuty jsou samozřejmě 2-3 měsíce mezi jednáními a může to být třeba pro některé ty zdroje ekonomické fatální. Takže fakt tomu trošku nerozumím, jako buď si budeme hrát dogmaticky na to, že prostě budeme týrat koalici, že prostě není schopna dát všechny materiály, ale já říkám naprosto z praktických důvodů, jakoby v dostatečném časovém předstihu, kdyby bylo něco, čemu byste nemohli rozumět, nebo jste dovolili přes víkend přečíst, tak jako, tak bych to pochopil, ale takhle fakt, jako mi to připadá pouze opoziční obstrukce. Děkuji. Samozřejmě můžeme jednat o stažení, respektive neschválení jednotlivých bodů. Upozorňuji, že další zastupitelstvo je v září, ten proces bude na 3 měsíce zastaven. Prosím, další dotazy či návrhy na úpravu programu. Ptám se tedy, zda žádáte hlasovat o bodech 14 a 49 zvlášť, jestli tedy respektive navrhujete ke stažení. Poprosím tedy o papírový podklad pro návrhovou komisi. Děkuji za přání návrhu a poprosím o tlumočení, o přečtení návrhu na úpravu našeho jednání, prosím, respektive programu našeho jednání. Takže máme tady návrhová komise návrh na stažení bodu číslo 14 a 49 z programu dnešního zasedání zastupitelstva. Takže tady budeme hlasovat o stažení bodu 14 a 49.
jako takové tyto dva body. A navrhuji tedy, abychom samozřejmě o tomto hlasovali, protože ten návrh hovoří o stažení bodu, ten hovoří o dalších bodech, není to protinávrh vůči celému programu, takže já ho vnímám tak, že budeme hlasovat pouze o těchto dvou bodech a poté dle výsledku hlasování budeme hlasovat o tom zbytku, o těch dalších 94, respektive 92 body, je to tak. Tak prosím, budeme hlasovat o návrhu o stažení bodů číslo 14 a 49, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující, pro bylo 13 zastupitelů zastupitelů, proti 18 a zdrželo se 9 zastupitelů zastupitelů. Prosím tedy, to jsme si pořádali k bodu číslo 14 a 49. Nyní, jestli jsem správně pochopil stanovisko návrhové komise, bychom měli hlasovat tedy o celku jako takovém obodu 1 až 94. Prosím o hlasování. Pardon, technická, pan... Omlouvám se, prosím, přerušte hlasování a je tady přihlášen ještě pan zastupitel Ondráček, prosím. A vyřazování, tak si myslím, že bychom měli hlasovat i o tom vašem návrhu, který jste dal, to znamená předřazení bodu 41 před bodu 24. Na to jste asi zapomněl. Ano, máte pravdu. Prosím, ale toto bychom měli hlasovat až po schválení toho programu. Prosím tedy, jedná se tedy o bod číslo 41, aktualizace návratných finančních výpomocí organizacím Královéckého kraje na přípravu projektu do operačních programů životní prostředí 2014. A dovoluji se tedy navrhnout, abychom tento bod předřadili před bod číslo 24. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se držel v rámci tohoto postupu. Výsledek hlasování pro 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat. A prosím nyní o hlasování o programu jako celku. Prosím, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro 31 zastupitelů, proti nebyl nikdo a 9 zastupitelů se zdrželo. Program 21. zasedání zastupitelstva byl tedy schválen. Bodem číslo 1 je zpráva o činnosti Rady Královéckého kraje za uplynulé období a za uplynulé období tedy od 30. dubna 2019 do 10. 6. 2019, tedy do minulého týdne. Prosím, otevírám k tomuto bodu číslo 1 rozpravu, do které se tedy nikdo nehlásí, uzavírám s dovolením a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující. Pro bylo 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo, ani se nezdržel, děkuji. Bod číslo 2 byl stažen, bodem číslo 3 je volba přísedících Krajského soudu v Hradci Králové na žádost ředitele Krajského soudu. Bychom volili do funkce přísedících Krajského soudu pana Dušana Pospíchala a paní Blanku Soudkovou. Prosím, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nehlásí, uzavírám tedy a prosím o hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující. Pro bylo 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo, ani se nedržel. Návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4. Budeme projednávat poskytnutí dotací na individuální účel a žádost o poskytnutí finančního daru dle přílohy číslo 1 důvodové zprávy. Budeme případně rozhodovat o poskytnutí dotací na individuální účel dle důvodové zprávy celkové výšce 55 000 Kč z rozpočtu kapitoly 18, tedy zastupitelstvo kraje, a o neposkytnutí finančního daru dle důvodové zprávy.
Schvalujeme návrh smluv o poskytnutí dotace k uzavření s příjemci dotací a ukládáme podepsat realizaci a tedy smlouvy do 31.12.2019. Prosím, otevírám bodu číslo 4 rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující pro 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji. A prosím pana radního Cogana o body číslo 5 a 6. Prosím. Bod číslo 5 je návrat do hospodaření loňského roku, kdy si tedy projednáme a případně odschválíme loňské hospodaření. Já ty rozbory hospodaření vlastně doporučuji číst podrobněji než rozpočet, protože rozpočet je víceméně plán a ten se mění, ale ten výsledek hospodaření, to už je vlastně pevná věc, a která vlastně strašně dobře ukazuje, co jsme v tom loňském roce dělali. Takže dneska nebo teď je prostor pro nějakou diskuzi o finanční politice krajů. Já ve 4-5 číslech řeknu to hlavní, co v té zprávě je, a pak možná co z toho vyplývá. Celkový objem výdajů byl v roce 2018 15,7 miliardy korun, to je zase rekord, jako každý rok teď v době konjunktury. Na účtech krajech jsme na konci roku měli 2,5 miliardy korun, zase obrovská částka, ale ta je nějaká vázaná, je vázaná na investiční projekty. Přebytek hospodaření, důležité číslo, 145 milionů korun, takže zatím samá pozitiva. A další pozitivum je, že tím, že jsme letos v dubnu doplatili poslední splátku do banky, tak jsme už bezdlužní. A ještě na to máme 900 milionů úvěr, který zatím nečerpáme, bez provize. Takže a za úrok 1,71. Takže z tohle hlediska, ale neříkám, že to je nějaký, jako, že jsme to nějak to rozhodující, my tady management kraje, ale prostě ty objektivní okolnosti vedou k tomu, že hospodářství kraje je opravdu vynikající. Ale samozřejmě, k čemu to zase vede na druhou stranu? Tím, že máme dostatek peněz, tak, a to už teďka se pouštím do nějaké volnější úvahy, tak to vede k tomu, že není taková snaha šetřit. A podle mého názoru provozujeme řadu zařízení, které prostě skoro nepotřebujeme, nebo kdyby jsme měli jiná zařízení, tak by to bylo mnohem lepší. Jo, proto máme, řekněme, v kraji málo domů s počátkovou službou. Proto máme v kraji málo zařízení, kde se třeba dobře umírá. To prostě skoro, ty hospice my jakoby skoro nevedeme. Jo? Takže já nabádám teďka i v téhle době, kdy se nám daří strašně dobře, aby se uvažovalo a šetřilo. Aby jsme prostě nějaké položky v tom našem rozpočtu škrtali, možná zavadili nějaký nový, který teda jsou důležitý. Protože když na to já se podívám, tak já vlastně v tom vidím, že to je jak 90% jako v roce 2002, to, co jsme od toho státu dostali, tak jsme strašně málo transformovali. A troufám si tvrdit, že v tom roce 2002 to bylo skoro jak za komunistů. Takže přátelé, i když hospodaříme dobře, pojďme na tom dělat dál a vítám všechny iniciativy v dopravě, ve zdravotnictví, ve školství, který prostě něco utlumují a dávají sociální věci, tam to je specifický rezort, kde prostě, kde právě jsme na tom špatně a kde bychom měli investovat. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo, tedy dám rozpravu tomuto bodu číslo 5. Přihlášený pan zastupitel Sommer, prosím. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Finanční výbor na svém posledním zasedání probral závěrečný účet za rok 2018 a všema svými hlasy doporučuje vám k jeho přijetí. Je tam celá řada příloh, pokud jste si ten materiál celý prostudovali, já bych připomenul jenom tu jednu, tu úplně poslední, to je zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření kraje od ministerstva financí, kde nebyly zjištěny žádné závady, což není zcela úplně obvyklé při jejich auditech a já to musím hodnotit velice kladně.
Ještě bych se chtěl vyjádřit k dalšímu bodu, a to je bod číslo 6, to je druhá změna rozpočtu kraje na rok 2019, který jsme rovněž projednali ve finančním výboru, a všemi hlasy přítomných vám ho též doporučujeme k přijetí. Děkuji. Děkuji za vyjádření předsedy finančního výboru. Prosím, dále do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy pan zastupitel Adamec, pane poslanče, prosím. Děkuji, pane hejtmane, já se teda přihlásím, mě teda fakt vidím, opozice se nehlásí, tak to, abych se teda přihlásil, protože jsem slyšel tu úvodní řeč, tak se přiznám, že jsem z toho byl trochu jelen. Jo, jako možná by bylo dobré jako to převést do českého jazyka, to, co tady padlo, a skutečně, kdybych neznal ta čísla, tak bych byl velmi ostražitý, ale když tady mluvíte o šetření, tak já si myslím, že potřeba šetřit hlavně v mandatorních výdajích. Jo, to znamená, že řekněme na rovinu, že potřeba neustále se snažit ty běžné opakované výdaje stlačovat dolů, aby bylo právě třeba na tu sociální politiku, na ta sociální zařízení, aby bylo na dopravu, na silnice, aby bylo na školy. To je ten trend, který by tady měl být a měl by být zdravý. A tohle jsem očekával, že tady uslyším, že tlak na mandatorní výdaje, snižování počtu úředníků, snaha prostě ty jejich agendy optimalizovat tak, aby se nezdvojovali a nebo ještě dokonce víc se nenásobili. A prostě tady já vidím ten trend. Samozřejmě zpráva auditora, v vašem případě to ministerstvo vnitra, tak ta je pozitivní. Možná by stalo za to někdy, ale kdyby to nestalo peníze, to porovnat se soukromou auditorskou společností, která má certifikovaný razítka. Takže to já si cedím víc, než když státní úředníci si hrajou na auditory. Ale prostě tohle jsem chtěl slyšet v té úvodní řeči a já to tady tímto potvrzuju, že ten mise hospodaření je fakt dobrý, ale je potřeba neusnout na veřídech a když pak se hádáme tedy o strategiích, jak budeme třeba pokračovat se sociální politikou, tak je strašně důležité právě, jak ten rozpočet, jakým stylem se vede, jak se zachází s mandatorními výdaji, jak se zachází s investicemi. Takže to je jenom na doplnění, jinak já ho samozřejmě podpořím ten výsledek hospodaření. Děkuji za vyjádření. Dále se hlásí paní zastupitelka Štajerová, prosím. Vzhledem k tomu, že kolegovi tady chyběly dotazy ze strany opozice, tak se teda tak jsem se rozhodla zeptat na to, co mě zajímá, a to je závěrečné vypořádání ve výši 145 milionů. Jestli byste dokázali říct nějak řádově, jakým způsobem jste s těmi prostředky naložili, nebo jestli jste je převedli do souhrnné rezervy. Děkuji, prosím. Použili jsme to na splátku úvěru. Děkuji. Prosím, pokud nejsou další přihlášky do rozpravy, tedy rozpravu uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti a kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující. Pro 30 zastupitelek zastupitelů, proti nikdo a 11 zastupitelek zastupitelů se zdrželo. To byl bod 5, prosím, bod číslo 6. Změna rozpočtu, druhá změna rozpočtu pro rok 2019. Přednesl bych ji asi v takových větších 5 blocích. Blok, kde to jsou body 1 až 50, v tom písemném návrhu jsou, je to sice 500 milionů, ale jsou to většinou, jsou to dotace od státu nebo od Evropské unie, který vlastně jenom naším rozpočtem protýkají. Blok druhý, 51 až 121, to jsou body, kde je již usnesení zastupitelstva nebo rady a jenom ho, jak si zapracováváme do rozpočtu. 122 až 151, to jsou zase převody z minulého roku a jako je, řekl bych, řádově drobné dopočty. Ale hlavní blok je 152 a 162, kde se skutečně dneska rozdělují peníze, kde se něco řeší a kde rozdělujeme 278 milionů korun, přičemž největší tři položky bych zvlášť zmínil, pak už to jsou položky do 10 milionů. Největší položka 115 milionů oblastní nemocnice Náchod, 56 milionů na provoz ve zdravotnictví a 50 milionů na údržbu silnic. My se takto dostáváme na 16,7 miliardy korun už teď v tuhle dobu, že ho slyšeli jste, oni jsme byli na 15,7 miliardách, takže jsme se za, to ještě není vlastně konec roku, jsme o miliardu vejš.
A 163, 173 máte v tom písemném návrhu orientačně informativně účelově určené prostředky pro obce, které náš rozpočet neovlivňují. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo, tady má rozpravu k tomuto bodu. Přihlášen pan zastupitel Bělobrádek, prosím, pane poslanče. Dobrý den, já bych chtěl doplnit usnesení o záležitost dofinancování sociálních služeb, protože se nakonec ukázalo, že ministryně financí a ministryně sociálních věcí, které řekly, že situace je vyřešená, že se peníze najdou a dolepí částečně z evropských fondů, tak se ukázalo, že to tak není. Já jsem přesvědčen, že by se k tomu naše zastupitelstvo mělo vyjádřit a proto navrhuji doplnit bod římská 2. Krajské zastupitelstvo Královéhradeckého kraje žádá Asociaci krajů České republiky, aby vyzvala vládu České republiky k dofinancování sociálních služeb o chybějící 1 miliardu korun. Z peněz Evropské unie nelze totiž financovat pobytové služby pro seniory a zdravotně postižené. Děkuji za návrh. Zároveň toto bylo debatováno, diskutováno na, ať už na sociální komise Rady asociace krajů nebo na Radě asociace krajů jako takové. Dále je přihlášena paní zastupitelka Štajerová, prosím. Ještě jednou dobrý den. K návrhu na druhou změnu rozpočtu bych měla dotaz k bodu číslo 139, kde je uvedeno, že v rámci ostatních běžných výdajů kapitoly 09 se vyčleňují prostředky na poskytnutí mimořádných účelových prostředků pro příspěvkové organizace odvětví školství, a to z ŠAMŠ při fakultní nemocnici na zajištění soutěže Nemocniční zajíček 2019 ve výši 10 000 korun a pro SPŠ stavební v objemu 20 000 korun na činnost filmového čtenářského klubu, sportovního klubu a modlářského klubu. Tyto aktivity jsou určitě záslužné, ale já si myslím, že kraj poskytuje mimořádné účelové prostředky na akce, které už svým charakterem jsou opakující a nikoliv mimořádné. Oba subjekty by si měly požádat o poskytnutí běžné dotace na činnost či na akci. Potom bych se chtěla zeptat v rámci bodu 138, kde je uvedeno, že v rámci ostatních běžných výdajů kapitoly 15 se vyčlňuje objem 750 tisíc pro CIRI za účelem spolupráce na koncepci zdravotnictví Královéhradeckého kraje roku 2021 až 2025. Chtěla bych se zeptat, na jaké části koncepce zdravotnictví se konkrétně CIRI podílelo. Děkuji. Do rozpravy se hlásí pan náměstek Derner, prosím. Tak jenom já bych okomentoval ty záležitosti týkající se financování sociálních služeb. Jednak bych chtěl říct, že samozřejmě průběžně informujeme radu o vývoji ve financování. Teďka čekáme na to, jak právě dopadnou jednání ohledně posílení ze strany státního rozpočtu. Čili situace je taková, že poslední informace, kterou dostala rada někdy tuším v březnu, v dubnu, je, že pro zajištění financování sociálních služeb v Královéhradeckém kraji chybí 100 milionů korun. Pokud se objeví ona miliarda, která teda byla ohlášena, tak to pak se snižuje ta částka na 50 milionů korun. Každopádně jsou to značné prostředky, které budou chybět, pokud se to nějak jinak nevyřeší. Je zapotřebí, abych okomentoval problematiku takzvaných evropských peněz. Sociální oblast se dělí do několika částí. Jednak jsou to služby sociální péče, pak jsou to služby sociální prevence a poradenství. Operační program zaměstnanost, z kterého jsou financovány sociální, některé sociální služby, tak je zaměřen na, řekněme, inkluzi anebo zabránění exkluze v praxi. To znamená například azylové domy a podobně, a potom se tam jedná o některé měkké projekty, které se jmenují například rozvoj sociálních služeb, ale jsou to měkké projekty, které vlastně vytváří a jsou koncepci, jak dále rozvíjet sociální služby. Je to výborný, že máme zdroje na tyto věci, ale když nebudeme z čeho ty služby schopný financovat ani stávající, tak plánování rozvoje je poněkud absurdní. Druhá věc, která, čili je to jenom na velmi, evropské peníze jsou použitelné jenom na velmi omezený
rozsah sociálních služeb, a to z části i takových, bez kterých bychom byli schopni přežít. Další věc je, že jestliže se tyto peníze objevily, nejsou nový, ty se objevily už někdy v lednu, tak jestliže se tyto peníze mají uvést skutečně do provozu a do života, tak to znamená velice rozsáhlou přípravu, kdy jaksi jejich čerpání závisí na mnoha dalších krocích. Je to výběrové řízení, uzavírání smluv, pověření k výkonu těchto služeb ve veřejném hospodářském zájmu, a to pochopitelně, i kdybychom se s prominutím rozkrájeli, tak nebudeme schopni dřív než úplně koncem roku, takže se to do letošního roku ani náhodou neprojeví. Takže nám chybí 50 milionů pro financování sociálních služeb. Děkuji. Dále přihlášená paní náměstkyně Berdychová, prosím. Dobrý den, abych jenom odpověděla paní Štajrové na dotaz ke kapitole 9, mimořádný účelový příspěvek pro dvě naše školy. My nemáme jinou možnost, jak školám podpořit jejich aktivity. My po školách chceme, aby byly aktivní, aby ještě vyvíjeli další akce nad rámec své hlavní vyučovací povinnosti, a oni se nemohou požádat o programovou dotaci ani individuální dotaci, a tohle je vlastně jediná možnost, jak tu podporu k našim příspěvkovým organizacím dostat. Tak jenom tolik vysvětlení z mé strany. Děkuji. Dále se hlásí pan náměstek Sabicar, prosím. Já si taky zareaguji na to, na co se ptala paní kolegyně zastupitelka. Vy jste se ptala, pokud si vzpomínám, na postavení CIRI v rámci tvorby koncepce zdravotnictví 2020-2025. Tak pro vaši informaci, CIRI je organizátorem, v podstatě zastřešovatelem této koncepce ve spolupráci, v úzké spolupráci s naším odborem zdravotnictví. Ten důvod je úplně prozaický, protože původně byl úmysl čerpat provozní nebo prostě čerpat nějaké měkké prostředky, na to se nakonec nepodařilo. Chci vám říct jednu věc, že ta koncepce, ta architektura je v tom slova smyslu, že se oslovují všechny subjekty, nejenom Královéhradeckého zdravotního systému, ale našeho vlastního, ale samozřejmě fakultní nemocnice plus privátní provozovatele. Vytvářejí se takzvané minitýmy, ty se pravidelně setkávají po jednotlivých oborech, a to CIRI postavení je tam nezastupitelné v té roli získávání těch prvotních dat, protože vy musíte vůbec něčeho vyjít, a ty prvotní data právě získáváme prostřednictvím CIRI z ÚZISu a podobně, jo, ze statistického úřadu a takhle. Takže toliko, jestli vám to takhle stačí. Tak. Děkuji. Do rozpravy se dále nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování v bodě 6, kdo je pro. Pardon, omlouvám se, je zde první návrh. Promiňte, je to doplňující návrh pana zastupitele Bělobrádka, poprosím návrhovou komisi, děkuji. Takže pan Bělobrádek předkládá k projednávanému bodu číslo 6 návrh na doplnění odstavce číslo 2, který říká: Krajské zastupitelstvo Královéhradeckého kraje žádá Asociaci krajů České republiky, aby vyzvala vládu České republiky k dofinancování sociálních služeb a chybějící 1 miliardu korun. Z peněz Evropské unie nelze totiž financovat pobytové služby pro seniory a zdravotně postižené. Děkuji tedy. Je zde tedy návrh na doplnění usnesení v bodě římská 2. Budeme tedy hlasovat o tomto. Pokud návrh projde, hlasování bude ukončeno. Prosím tedy hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující: pro bylo 26 zastupitelů, proti 1 zastupitel a 14 zastupitelů se zdrželo. Návrh byl tedy přijat. A v rámci tohoto hlasování, tedy v rámci tohoto bodu, no a to byl přece ten návrh na doplnění. Dobře.
Takže v tuto chvíli děkuji za upozornění. V tuto chvíli tady máme schválené doplnění, ale nemáme tady schválení celé usnesení jako takové. Takže budeme hlasovat tedy stále ještě v bodě číslo 6 ve smyslu promítaného usnesení a dříve schváleno doplnění v bodě římská 2. Je to tak správně? Tak, děkuji. Takže budeme hlasovat ještě jednou, prosím, kdo je pro, proti a kdo se zdržel. Více hlasování následující pro bylo 30 zastupitelů, proti nebyl nikdo a 11 zastupitelů se zdržel. Návrh byl přijat. Poprosím prvního náměstka o bod číslo 7. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Předkládám vám návrh dalšího postupu zajištění regionální železniční dopravy na tratích v Královéckém kraji od 12.12.2021 ve smyslu důvodové zprávy s tím, že bych chtěl zdůraznit, v tuhletu chvíli, pokud to schválíte, zahajujeme proces takzvané notifikace, jinak řečeno schválení záměru zveřejnění předběžného oznámení ve smyslu evropských nařízení, které se musí realizovat v souvislosti s tím, že zajišťujete regionální veřejnou drážní osobní dopravu. Je vám předkládán návrh, který hovoří o tom, že bychom chtěli notifikovat všechny tratě v Královéckém kraji v takzvaných pěti celcích. Chtěli bychom tyto nebo případné dopravce do budoucna vybírat cestou takzvaného přímého zadání s dobou trvání smlouvy na 10 let. Všechno ostatní v souvislosti s výběrem toho dopravce bude probíhat tak, jak je to v závěru doporučení v průběhu procesu notifikace. Chtěl bych zdůraznit, že tento materiál byl opakovaně projednán na dopravním výboru, kdy jsme se bavili o strategii železniční dopravy, kdy jsme probírali jednotlivé varianty a i dopravní výbor schválil toto doporučení, to znamená notifikovat pět oblastí a jít cestou přímého zadání na dobu dalších 10 let. Předpokládám, že to je z mnoha ohledů pro Královécký kraj výhodné, protože následně bude mít možnost oslovit různé dopravce, kteří by případně poskytovali drážní dopravu od toho roku 2022, s tím, že jsme se mimo jiné inspirovali i v ostatních krajích, protože jsme jeden z posledních, který v této chvíli bude provádět výběr drážního dopravce, a ve většině krajů tato cesta přímého zadání vedla k optimalizaci nejenom z hlediska objednávek, poskytovaných služeb, ale samozřejmě i finančních nákladů. Prosím o schválení. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo. Tady mám rozpravu, do které se hlásí pan zastupitel Dvořák, prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych spíš potvrdil tady slova pana náměstka. My jsme tuto problematiku tohoto bodu projednali ve výboru dopravy a výbor doporučuje zastupitelstvu schválit v plném rozsahu. Děkuji za zprávu. Dále se hlásí pan zastupitel Morávek, prosím. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Zajištění dopravy regionální železniční je velkým oříškem, řeknu, pro lidi se zdravotním postižením, protože do současné doby, ač kraje přijímají své rozhodnutí, tak není dořešeno hromada věcí, jak se správou železniční dopravní cest, tak i s Českými dráhami jako takovými, které vlastní nádraží, vlastní veškeré ty věci, co jsou kolem té železnice. Není stanoven jednotný tarif, není jasné, kde budou prodávány jízdenky, protože to všecko vlastní České dráhy. Není to jenom o tom, že si vybereme společnost a zaplatíme ji a ona bude jenom jezdit. Takže především u lidí se zdravotním postižením je nutné počítat taky s tím, aby ty vlaky byly přístupné, aby byly potřebně vybavené. Vím, že Královéhradecký kraj je jeden z posledních, ale
je potřeba se nad tím zamyslet a taky hodně jednat. Takže bych požádal pana náměstka, pokud by si vyčlenil nějaký čas, protože těch neznámých tam je hodně, abych ho mohl navštívit a aby jako případně Národní rada, pan Krása, aby jsme tam domluvili veškeré ty niance, které tam jsou velice nebezpečné pro nějakou přepravu lidí se zdravotním postižením. Děkuji. Děkuji. Dále přihlášen vám první náměstek, prosím. Pane kolego, stejně tak jako u autobusové dopravy, a určitě potvrdíte má slova, jsem připraven nejen na jednání, ale i na zapracování plno záležitostí, které se týkají dopravy zdravotně postižených osob. Jenom namátkou, myslím si, že třeba náběh nízkopodlažních autobusů a podobně se v autobusovém trendu objevil. Stejně tak se o tom budeme bavit v souvislosti s přípravou zadávací dokumentace na výběr cestou přímého zadání železničního opravce. Ale to je běh, který nastává v momentě, kdy vlastně celému uvozovkách regionu, nejenom v České republice, ale mimo, takzvanou notifikací řekneme, my máme záměr vybrat železničního dopravce. A to je předmětem dnešního materiálu. Ostatní věci, bruto, neto, co požadujeme, jaký je rozsah, jakou železniční dopravu bychom si přáli z hlediska kvality těch vozidel, co nás to bude stát a podobně. To je předmětem dalšího jednání po takzvané notifikaci a přípravě tohle materiálu. Ale já jsem to chtěl jenom zdůraznit v souvislosti s tím, že si myslím, že problematika zdravotně postižených osob v dopravě v posledních letech zcela jistě nebyla opomíjena. Těch příkladů bych mohl asi jmenovat více. A jsme na to připravení v souvislosti s železniční dopravou. A jenom bych to velmi rád rozlišil, to, co bude předmětem těch smluv a objednávky železničního dopravce a to, co je kompetencí, respektive odpovědnosti správce. Správce železničních dopravních cest. A o tom běží paralelní jednání. Je to o investicích tohle státu do dopravní železniční infrastruktury. To už nebude v uvozovkách nic jiného než lobby a tlak kraje, abychom prosadili některé úpravy, které zejména v souvislosti s některýma připravenými akcemi určitě nejenom, že požadujeme a budou nakonec realizovány. Takže naprosto s tím souhlasím, co jste řekl, jenom bych byl rád, abychom z tohle materiálu rozlišili, co je záměrem ty notifikace, co bude předmětem jednání v rámci výběru případného dopravce dalšího nebo dopravců, a co je prostě bohužel běh na dlouhou trať, zejména těch, řekl bych regionu, jako je Královecký kraj, když si něco chce nějakým způsobem prolobovat na státu, zejména v rozvoji dopravní železniční infrastruktury. Děkuji. Děkuji. Do rozpravy se v tuto chvíli nikdo nehlásí, tedy ukončuje. Prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování pro 41, proti nebyl nikdo, nikdo se nezdržel. Děkuji za blok doprava. Prosím pana náměstka Cabicera. Ještě prosím jeden bod. Bod číslo 8. Změna společenské smlouvy společnosti Oredo. Oba dva kraje se jako společníci domluvili na změně související s organizací společnosti Oredo, kdy ze dvou jednatelů, tak jak bylo v minulosti, kdy Pardubický a Královecký kraj měli svého jednatele, jsme se dohodli společně na tom, že této společnosti stačí jednatel z odpovědnosti za oba dva společníky. Připravil se návrh smlouvy, který by toto po schválení, ať už zastupitelstvu Pardubického nebo Královeckého kraje, začalo nebo vešlo v platnost. Předpokládáme tím zjednodušení řízení této společnosti. Domluvili jsme se na organizačních věcech, které na to navazují a v tuhletu chvíli zastupitelstvo by se mělo vyjádřit k tomu, jestli souhlasí s tím, že oba dva kraje budou mít jednoho jednatele, promiňte. Předem děkuji za schválení. Děkuji za úvodní slovo, tedy rozpravu k tomuto bodu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování bodě 8, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování pro 40 zastupitelů, proti nebyl nikdo, ani se nedržel. Teď tedy děkuji za blok dopravy a poprosím blok zdravotnictví pana Mecka Cabicera.
Dámy a pánové, dobré odpoledne ode mě. Začneme bodem číslo 9 a to je optimalizace struktury řízení zdravotnických akciových společností, rozumějme našich 4, respektive 5 nemocnic. Jenom na úvod vám řeknu to, že bych vám chtěl za ty 3 roky velmi srdečně poděkovat, protože zdravotnictví je velmi složitá záležitost, které se navíc nachází ve velmi složité době a vždycky jsem to bral tak, že to nebylo rozhodnutí ani rady, ani koalice, ale všech zastupitelů a tohoto postoje se budu dovolávat vždycky, dokud tady budu, to znamená, že budu apelovat na vás 45 lidí, nikoli na politické kluby. Co se týká samotné struktury řízení, tak ten materiál, který je vám přeložen, který nevím, jestli všichni jste měli dostatek trpělivosti ho načíst, střebat a vyznat se v něm, tak jsme se snažili s naším týmem vám maximálně vysvětlit při různých příležitostech, ať už to bylo setkání právě s kluby nebo na neformálním setkání se zastupiteli, po případě při navyžádání, když by něco někomu nebylo jasné, tak samozřejmě jsme schopni a připraveni i hned reagovat. Já bych chtěl říct jednu věc, že samozřejmě já si uvědomuju, že tam jsou věci, které ještě potřebují nějaký čas na dovysvětlení a do komunikaci. Z tohoto titulu jsem si v úvodu tohle jednání zastupitelstva navrhnul jako předkladatel stáhnout ten původní návrh a namodelovat a naformulovat vám náhradní nebo respektive aktuální usnesení, které bych shrnul a zrekapituluju, když jsem ho četl. To usnesení by znělo tak, že v odstavci 1 zůstává vše bez změn, v odstavci 2 zastupitelstvo bere na vědomí materiál optimalizace struktury řízení a tak dále. Odstavec 3 v ukládací části, kde mě se ukládá projednat předkládaný materiál ve zúčastněných subjektech, to rozumějme v našich nemocnicích. Za B předloží projednaný a případně dopracený materiál zastupitelstvu Královéhradeckého kraje, omlouvám se, jak ten první, jak ten druhý bod, termín plnění do konce tohoto roku, 31.12.2019. Pravidelně informovat zastupitelstvo Královéhradeckého kraje na řádných zasedáních a uskutečněných krocích. Rovněž při těch 3, respektive 4 následných zastupitelstvech do 2019 a do 30. června informovat statutární orgány našich nemocnic. Vždycky to je o tom hledat nějakou optimální cestu. My jsme samozřejmě motivováni maximalizovat výnosy od zdravotních pojišťoven a zefektivnit systém řízení našich nemocnic a dostat ho co nejblíže k tomu, který je za to zodpovědný politicky, a to je rada, potažmo, zastupitelstvo. Já jsem dokonce, a já se za to nestydím, placen za to, že hledám cesty, takže, ale je zase pravda, že sama cesta o sobě nemůže být cílem. Takže dejte nám ještě ty 2 nebo 3 měsíce a já vás o to prosím, abyste tento materiál poslali dále. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo. Tady mám rozpravu k tomuto materiálu. Přihlášen pan zastupitel Ondráček. Prosím, pane poslanče. Děkuji, pane hejtmane. V podstatě jsem rád, že po projednání tohoto materiálu, a nevím, předpokládám, že se všemi kluby, kdy jsme vznesli určité námitky nebo výhrady, došlo k tomu ze strany pana radního přehodnocení materiálu. Od toho souhlasím na bere na vědomí. Já si jenom dovolím ten materiál, který, pane radní, který jste ještě přeformuloval to usnesení, tak do toho vašeho bodu 2 bere na vědomí doplnit ještě jedno slovo záměr. Vy tam dáváte bere na vědomí materiál realizace. A doplním materiál a optimalizace a tak. Takže materiál záměru, protože ten první bod je záměr optimalizace, tak bereme na vědomí materiál záměr optimalizace. Takže doplňuji tam to slovo záměr do bodu římská 2, bod bere na vědomí. A samozřejmě ty dalších 30 dnů, které ještě budete pracovat, jsme rádi, že jste si uložil zároveň bod C, v tom římská 3, že nás budete pravidelně informovat o tom, co se vám na tomto úseku daří. Takže lépe a radostněji.
Děkuji. Dále přihlášený pan zastupitel Adamec. Pane poslanče, děkuji, pane, prosím. Děkuji, pane hejtmane, dámy a pánové. Já se pokusím to také nějak shrnout. Já jsem rád, že došlo k tomuto posunu. Nakonec ta jednání probíhala intenzivně a myslím si, že rozhodně zvítězily racionální pohledy na věc než politické. A ani nemám problém s tím, co tady říká kolega opoziční, pan zastupitel Ondráček s tou úpravou návrhu usnesení, ale musím trošku se něco zeptat. Já jsem teď zaregistroval ráno na sociálních sítích prostě takovou reakci pana hejtmana na slučování těch nemocnic a já teda fakt se ho chci zeptat, jak to myslel, protože bude velmi důležité, jak mi odpoví, protože podle toho se Občanská demokratická strana zachová. Já jsem, nevím, jestli je to záměr zlého v uvozovkách novináře tohle to psát, anebo jestli to tak proběhlo, ale právě proto se chci na to zeptat, tak máme čistý stůl. Návrh na sloučení 4 nemocných v 5 městech, Trutnov, Rychnov, Jičín, Vůr, Náchod neprojde, předpověděla před začátkem jednání zastupitelů hejtman Jiří Štěpán. Koaliční partner ODS si to nepřeje. No tak to teda fakt jako zírám. Tak my se snažíme celou dobu to vzít prostě po té materiální stránce. A pokud vím, tak to bylo usnesení ranní koalice, že prostě takto materiál pojede do zastupitelstva. A já si teď čtu takovýhle tweet. A já bych chtěl vědět, jestli ten tweet je pravdivý, jestli to takhle je, nebo to takhle není. A podle toho samozřejmě my se jako Občanská demokratická strana zachováme. Děkuji. Přihlášená paní Sobotková Kasíková, v zápětí odpovím. Děkuji. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já jsem chtěla jenom doplnit, my jsme to projednávali, ten materiál optimalizace na zdravotním výboru. Zdravotní výbor ho nedoporučil ke schválení. A já bych chtěla poděkovat panu náměstkovi, že vyslyšel ty naše připomínky k tomu, že je potřeba na tom materiálu dále pracovat. A takže my se s tím samozřejmě rádi potom seznámíme. Ale jenom jsem chtěla vás seznámit se stanoviskem výboru. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Heger, prosím. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já bych si dovolil reagovat na pana kolegu Adamce. Já si myslím, že je zcela jasné, a to myslím, že neprozradím nic tajného z koalice, že to jednání prostě o těchto věcech nebylo jednoduché a že bylo více lidí, kteří si myslí, že jaksi to není správný postup a že je potřeba o tom ještě přemýšlet a dopracovat. Já osobně za sebe mohu prohlásit, že já také jsem nebyl příliš velkým příznivcem zrovna tohohle postupu a myslím si, že TOP 09 není nějak rozpolcená a jestliže jsou ve zdravotnictví všude problémy v celé republice a v různých krajích, tak jsou i v našem kraji ty problémy je potřeba řešit. Pan náměstek Cabicar celou řadu z nich vyřešil, obměnili se ředitelé nemocnic některých, proběhla docela slušná transformace toho systému řízení holdingu, která vyžaduje nějaký čas, aby si sedla. Takže to jsou mé důvody, proč já jsem si dlouhodobě myslel, že taková razantní změna koncepce řízení zdravotnictví má nejenom v sobě potenciál, který nepochybně má, jsou kraje, kde prostě opravdu ten holding nebo celý ten systém se změnil na velmi jasné centrální řízení pod jedním ičem. Takže ten potenciál takovéhle řízení v sobě má, ale má v sobě také obrovské transakční náklady a zdravotnictví je na tohle daleko citlivější než prostě změny nějakých průmyslových objektů nebo průmyslových holdingů, které jsou řízené jako firma, může se tam daleko snáz poroučet, než je to demokraticko-politické prostředí ve zdravotnictví.
Takže já myslím, že to není potřeba nijak dramatizovat. Já, kdybych se tam objevil, že si to nepřeju, protože řada lidí to ví a nebo tuší, tak bych se tak nezlobil, že jsem se v tom tweetu objevil. Naopak, prostě možná jsem měl vyjádřit jasněji, abych se tam také objevil. A je prostě to rozhodně situace, která spíš reflektuje obecný dlouhodobý 30letý problém našeho zdravotnictví, než nějaké rozmíšky ve zdejší koalici. Děkuji. Děkuji. Než tady bude hovořit pan zastupitel Sadovský, tak očividně pan redaktor Weiner má 1468 sledujících. Já jsem hovořil o tom, že skutečně na té radní poradě já jsem nezaznamenal vůli o tom, aby vznikl ekonomicky silný subjekt. Zároveň na té koalici padlo taky slova, že prostě to jsou nevratné kroky, což skutečně jsou. A s panem redaktorem jsem hovořil o tom, že prostě ekonomicky silný subjekt tady prostě jako nevzniká v tuto chvíli, pokud nesloučíme akciové společnosti do jedné, která bude mít násobně vyšší kapitál než jednotlivé akciové společnosti v tuto chvíli. A součástí toho té radní debaty to taktéž padlo. A myslím, že to je velmi zásadní aspekt pro to, abychom vůbec se bavili o budoucnosti zdravotnictví jako celku i v souvislosti s jednotlivou platební morálkou různých akciových společností. Takže to byla ta ekonomická část. A ten to gro mé debaty, respektive odpovědi na dotaz pana redaktora Weinera. Pan zastupitel Sadovský. Pane poslanče, prosím. Děkuji. Já se musím přiznat, že bych chtěl výjimečně, což se u nás nestává zvykem, poděkovat panu náměstkovi, že přistoupil k tomu kroku, že ten materiál chtějí dopracovat. Přiznám se, že náš klub nebyl úplně optimisticky naladěn k tomuto materiálu, ale ve chvíli, kdy bude schválen návrh kolegy Ondráčka, tak jsme schopni to podpořit a poslat to dál, protože ve chvíli, kdy máte v usnesení, že souhlasí s realizací optimalizace, což je nepřípustný pro nás, ale pokud to bude jenom záměr, tak s tím samozřejmě souhlasíme, protože nechceme vám dávat úplně biankošek na to, abyste mohli dělat, co chcete. Díky. Děkuji. Dále přihlášen pan zastupitel Birke. Pane poslanče, prosím. Tak já děkuju moc. Doufám, že to zase nerozsvítím a nevyvolám 15 přihlášek. To bych opravdu nechtěl, nicméně tak, jak je obecně známo, tak já se pokusím ty věci nějak pojmenovat. Tak je pravda ta, že určitě to nebyla jen Občanská demokratická strana, která s tímhletím materiálem měla problém. Bylo to víc politických stran se skupení nebo osob individuálních, který v ty koalici s tím měli problém, to si potřeba říct si na rovinu. Já bych to nějak neeskaloval dál, prostě zkrátka dobře, to je politická realita. Je potřeba s tím prostě takhle umět pracovat a nějakým způsobem se z toho vypořádat. Gramotní lidé, pokud mají vůli v té koalici pracovat jako partneři, tak se s tím vypořádají tak, že jeden akceptuje návrh druhého, to znamená, nezbývá nic jiného, než akceptovat ten názor. Řekněme, když to usnesení směřuje do zdi, tak je lepší ho akceptovat tak, abychom našli z té cesty, nebo respektive z té pasti našli cestu ven. Tohle si myslím, že je velmi rozumné řešení, které ten materiál nezabíjí, posouvá ho dál v čase a samozřejmě dostává nějaký náhled na dopracování toho dokumentu. To za prvé. Za druhé, všichni velmi dobře víte, že já se začínám, nebo začal jsem se velmi silně angažovat v Náchodské nemocnici. Já vám tady garantuju, že po zkušenostech, které jsem nabyl, minimálních, já nejsem žádný odborník na zdravotnictví, to v žádném případě, ale které jsem nabyl, pokud nebudete mít lidi, s kterými budete chtít udělat změnu v krajském zdravotnictví, tak jakákoliv změna bez toho manšaftu a bez těch lidí, bez toho know-how, povede do zdi, k ničemu. To znamená, má to vždycky dvě polohy. Je politická, a toto je politické rozhodnutí, čisté politické rozhodnutí, to znamená buď to současné koalice, anebo té koalice, která přijde.
To, že ten krok je nevratný, rozumím tomu, že opozice není připravená to hlasovat, protože už dnes je opozice připravena, nebo ne připravena, ale je rozhodnutá, nebo si myslí, že přebere vládu nad tímto krajem. A to je logické, tak to vždycky tak je. A samozřejmě bylo by špatné, kdyby toto zastupitelstvo pro ně, je to špatné, kdyby toto zastupitelstvo to schválilo a vlastně s tím zdravotnictvím by už nebylo schopno nic udělat. Tomu rozumím, to je jasná věc a má to jasnou politickou představu. Ale znovu opakuju. Já tady spíš, jako všichni velmi dobře víme, když ta koalice vznikala a všichni jsme, a já byl jeden z těch, který jsem Aleše přemlouval, aby Aleš Cavicar jako inženýr ekonom vzal zdravotnictví. A přiznám se, že jsme tenkrát nikdo z nás netušil, do jakého dobrodružství toho Aleše posíláme. Opravdu zdravotnictví je velmi složitá disciplína. Jestli si to někdo myslí, že to není tak, tak je to velmi komplikovaná věc. A pravda je ta, že na rovinu celou řadu lidí to uzdálo, stálo své pozice. Myslím v ostatních krajích. A já tady nechci nějak polemizovat a nechci tady vést nějakou dlouhodobou debatu. Koukám, že už jsou tři přihlášky, tak už budu končit, aby nebyla čtvrtá, nebo pátá, nebo šestá. Já chci jenom říci, že je dobře, že jsme to někam posouvali. Možná trošku opravuju ten můj pohled na věc a to, co jsme se ráno měli debatu s kolegou Ivanem Adamcem, že já tvrdím, že je potřeba si říct jasně, jestli to chceme poslat do autu, anebo jestli v tom máme pokračovat. A tady jsem si trošku opravil názor na to, že ať už to kamkoliv posouváme nebo řešíme, tak tady souhlasím argumentačně s Ivanem Adamcem to, co bylo řečeno ráno, že je potřeba to někam posouvat. Když pak zjistíme, že to nejde, nejenom politicky, ale personálně, tak je potřeba samozřejmě tu situaci řešit dál a neodpískávat to někde v průběhu cesty. Takže omlouvám se za to, že jsem byl tak dlouhý, omlouvám se za to, že jsem to možná pojmenoval tak, jak to je. Nechci dělat nějaké silácké kroky. Je to velmi komplikovaný, řekl bych, klíčový dokument za celý tři roky, který má nějaký zásadní dopad do fungování tohoto kraje, řekl bych, na několik let. Nicméně všichni velmi dobře víme, že ten současný stav není dobrý. A naší ambicí bylo a je, doufám, pořád je ho zlepšit. Jestli ta cesta je správná, já v tuhle tu chvíli nevím, nejsem ten, který to dokáže posoudit, protože nejsem odborník na zdravotnictví. Ale pravda je ta, že odvahu ten Aleš určitě, myslím, kolega Cavicar na to měl. To je všechno. Děkuju za pozornost. Děkuji za vyjádření a dále přihlášen pan náměstek Cavicar, prosím. Tak, protože máme před sebou ještě hodně bodů, tak já jenom v krátkosti, prosím pěkně, teď se nechci vůbec nikoho dotknout a vůbec se nechci dotknout významu mandátu krajského zastupitele, ale je potřeba si umět ty věci taky říct, jak jsou. Toto je to, že teďka tady, a furt to tady rezonuje, že to je politické rozhodnutí. Jedna věc je, prosím vás, jiná. Korporátní zákon, tak jak jsou postaveny naše nemocnice, a já jsem je nepostavil jako akciovky a nepostavil je tuším nikdo z vás jako akciové společnosti, které podléhají korporátnímu zákonu, tak jednoznačně říká, že taková ta úprava, o kterých se tady bavíme, je čistě v pravomoci dozorčích rad, představenstvech a vrcholovým orgánem je valná hromada. Jinými slovy, v naší terminologii vrcholným orgánem je rada kraje jako valná hromada našeho zdravotnického holdingu. Těch důvodů tam je spousta, pro který to neudělat, respektive pro který to udělat a pro který to neudělat, který jsou proti tomu také nějaké soud. Vždycky jsme říkali, že to je věc nějakého středu, nikdy to není nic jednobarevný. A já bych jenom prosím pěkně za sebe, teď mluvím jí čistě a jenom za sebe. A cesta, přesně, když to pojmete, že cesta je cíl, tak zase asi nesmíte už šoupat nohy. Buď máte ambici s tím něco udělat, sklepšit to, jemu odlehčit, protože on tady mluvil o těch penězích a ty peníze tam jistě jsou. Znovu říkám, jsou tam i ty možná negativní věci, o kterých
mluví paní kolegyně předsedkyně zdravotního výboru, ale udělat z toho nekončící honičku taky nemá smysl a zkušenosti z ostatních krajů ukazují na to, že to je jedna z mála variant, kterým asi ty kraje, na který popadala zodpovědnost za krajské zdravotnictví a provozují ty zdravotnické zařízení, které se tím vydávají. Takže za mě pojďme na tom pracovat. Já moc děkuju tamhle těm lidem vzadu, kteří tam sedí, ať už to jsou ředitelé nemocnic nebo zpracovatelé té koncepce, protože ty na tom odvedli strašný kus práce a ještě odvedou. Půjdeme teďka do těch jednotlivých nemocnic a budeme se snažit samozřejmě splnit to v případě schválení tohohle usnesení, který věřím, že schválíte, tak splnit to, co je mi ukládáno. Ale jde o to si ušoupat nohy. Děkuji. Dále přihlášený pan zastupitel Sommer, prosím. Děkuji za slovo. Já jenom krátce doplním. Ve finančním výboru jsme tuto problematiku projednávali, už to je 2 měsíce, možná o trošku déle, ale projednávali jsme tam pouze ty ekonomické aspekty. To znamená, nehleděli jsme na personální, případně politické věci a tak dále. A na základě toho jsme ten původní návrh, který tady dnes byl stažen, tak jsme podpořili, i když jenom o jeden hlas. Tak tuto informaci vám jsem povinen dát také. Děkuji. Děkuji za zprávu z finančního výboru. Dále přihlášen pan zastupitel Adamec. Pane poslanče, no, prosím. Děkuji, pane hejtmane, kolegyně, kolegové, veřejnosti. Tak já jsem rád za to, že se tady vyjasnilo, že za všechno nemůže ODS, že to bylo trošku jinak na tom konečním jednání. Já si myslím, že správně by mělo zaznít, že koalice se rozhodla pro tento postup a je úplně jedno, kdo jak tam se projevoval a vystupoval, ale já jsem chtěl říct ještě některé věci k tomu materiálu. Já jsem hned na úvod samozřejmě říkal, že ti tvůrci, včetně pana radního Cavicara, odvedli obrovský kus práce. Na druhou stranu ani toto nestačí k tomu, aby prostě takový materiál se uvedl v život. To je potřeba si říct. Já nebudu, i sám pan náměstek tady říká, že prostě vysvětluje některé věci, které podle mě se měly vysvětlovat předtím, než ten materiál se dostal sem na toto zasedání zastupitelstva. Myslím si, že je tam potřeba komunikace s odbornou veřejností, s veřejností a se zastupiteli, protože když slyším, že něco je koncepčního, projde o jeden hlas, tak je to špatně. Já si vzpomínám, jak tady prošla důchodová reforma za vlády Petra Nečase, jak to skončilo. A šlo to nějak vrátit a bolelo to a bolí to doteď. Jo, a bylo to špatně samozřejmě všechno. To znamená, že tady je lepší tu cestu si fakt prodloužit, projednat to a teprve, až budeme přesvědčení nejenom koaliční partneři, ale i opoziční partneři, že ta cesta je správná, protože samozřejmě tady v zastupitelstvu ty změny budou volby, zase někdo bude jiná koalice, takhle to bude, někdo bude opozice, ale tyhle materiály podle mne by měly být schvalovány tak, aby i ta opozice k tomu měla aspoň částečně pozitivní vztah, protože jinak bude tendence to demontovat okamžitě po volbách a přinese to jenom další a další problémy. Takže já jsem rád, že došlo k tomuto zastavení v tuto chvíli, k tomuto posunu. Já znovu opakuji, že vůbec si nejsem jistý, jestli koncem roku dojdeme k nějakému shodnému stanovisku. Ono těch ale je tam opravdu celá řada. A možná ještě na úplný závěr, víte, když někdo napíše, že Adamec byl proti, tak jako to s tím problém nemám, co říkal tady Leoš, jako je to dobře, nakonec, tak já s tím problém nemám, ale prosím, říkejme fakta tak, jak jsou, jinak ztrácíme mezi sebou trochu důvěru. Děkuji. Děkuji. Dále přihlášen pana Mese Červíček, prosím. Ještě jednou dobrý den. Já se omlouvám všem kolegům, kteří budou rozladěni z toho, že vystupují a možná i z toho, co budu povídat. Dovolte mi připomenout, že jsme zdravotnictví v nějaké podobě začali řešit před více jak rokem a domluvili jsme se, dejme tomu, na 3 stěžejních věcech. Transformaci řízení zdravotnictví v rámci holdingu jsme požadovali všichni napříč politickým spektrem. Bavili jsme se o tom, že bychom byli velmi rádi, abychom se dozvěděli něco o koncepci zdravotnictví pro další období, jinak řečeno, jaký rozsah péče, v jakých zdravotnických zařízeních chceme v tom dalším období střednědobým provozovat. A pak jsme se bavili o dílčích změnách. Jenom velmi jednoduše to shrnu, myslím si, že mnoho je odpracováno.
transformace, ten první krok ano. Věci týkající se různých změn, tak ty byly částečně ve větší míře udělány a myslím, že se pracuje i na koncepci rozvoje zdravotní péče nebo rozsahu zdravotní péče. Podstata toho našeho pozdechu, teď budu mluvit taky za ODSku, ale částečně o sebe, protože jsem do toho velmi zainteresován, je v tom, že v rámci opakovaných jednání o plno detailech si myslím, že ta kritika zaznívala nejenom při projednávání v rámci koalice, ale i opozice. A byla to kritika věcná. A vždycky jsme se snažili všichni z toho hledat nějakým způsobem východisko a řešení. A ten pozdech je nad tím, když se prostě přesně něco neprezentuje, nebo když to jsou takzvané ty šťouchance. A mě to taky mrzí, protože já bych chtěl do toho šťouchat a měl říkat některé detaily toho, jak probíhají ty jednání, tak si myslím, že by to bylo taky to zvané takzvané šťouchání. A říkám to jenom kvůli tomu, že bych byl velmi rád, abychom byli všichni obezřetní, když se vyjadřujeme k něčemu, co je předmětem teprve jednání a dílčích úprav podle toho, jak kdo to vidí a jak kdo ten materiál považuje za dodělaný nebo nedodělaný. Děkuji za pozornost. Dále přihlášen pan zastupitel Ondráček. Pane poslanče, prosím. Tak ještě jednou k tomuto bodu. Děkuji, že jsme slyšeli názory jak opozičních kolegů, tak ale i členů koalice. Vidíme, že ten nesoulad nad tím materiálem je hlubší. Bohužel mluvili jsme i o té, úplně jsme opomněli tu odbornou veřejnost, to znamená ty lékaře a střední zdravotní personál, od kterých máme také informaci, že to není dostatečně s nimi probráno. Ale mluvíme o tom, a asi teď už je zde většinová shoda, že ten materiál bereme na vědomí, že jsme to projednali a bereme na vědomí ten záměr. Panu radnímu říkáme, že ho nechceme, aby si už šoupal nožičky, ale že ještě zvládne do konce roku pracovat a ať zkusí do konce roku přijít s něčím dalším. A třeba se mu podaří odbornou veřejnost i vás v koalici, po případě nás v opozici, přesvědčit o správnosti tohoto záměru, pak o tom můžeme znovu diskutovat. Takže, jak jsem říkal, ještě jednou lépe a radostněji a určitě se někam posunete. Děkuji. Zároveň, pokud tu materiály budou jakékoliv poznámky, tak podle mého názoru je patrné, aby byly sepsány, aby ten tým, který to připravuje, se měl k čemu vyjadřovat. Aby bylo patrné, kdy začíná a končí dobře projednáno a začíná špatně projednáno. Samozřejmě jsou to věci, které mají dopad na celý kraj a je to poměrně zásadní moment, který pochopitelně je vnímán velmi, velmi emočně. Nejen mezi 45 členkami a členy zastupitelstva kraje, ale pochopitelně mezi celým regionem. Tedy děkuji a domnívám se, myslím si, jsem to přesvědčen, že ten názor na to, jaké kroky máme udělat, by měl vycházet z celkového záměru a názoru zastupitelstva, z názoru jednotlivých zastupitelů, kteří reprezentují nejen kraje, ale pochopitelně samozřejmě taktéž i svůj daný region, ale domnívám se, že ten krok, který teďka pan náměstek učinil, je krokem vhodným a zároveň, ať už ze strany odborné či laické veřejnosti, zároveň na té straně druhé musí být patrno, co tedy se má ještě v fúzovkách projednávat a o čem by bylo vhodné vést debatu. Přihlášený pan náměstek Celbicár, prosím. Já opravdu už asi naposled, aspoň bych si ho přál, aby to bylo naposled pana kolegu, reakce na pana kolegu Ondráčka. No skutečně nohy si nehodlám už šoupat, když tak přesednu na kolo, jo, ale o to nejde. Vy jste tam říkal tu strašně důležitou věc a hejtman ji tady zdůraznil. Ten tým, který to připravuje, tak je schopný a připravený reagovat na jakýkoliv zásadní, konstruktivní, věcní podnět té fúzi jako takový, jak ty optimalizaci jako takový. Ale nemůže samozřejmě argumentovat pak, když někdo manifestačně si se píše 3-4 stránky a rozesílá je všude možně a ani na tu svoji úvahu nebo na tu svoji konstrukci, která je naprosto kolikrát pomílená, nechce znát odpověď a nechce znát protiargument. Takže to za prvé, takže ten tým je připravený reagovat úplně na všechno, ale musí to po něm někdo taky chtít. A ne, že se domluvíme na určitým jednání, že budou písemně dopraveny nějakým způsobem připomínky a do dneška nedošly a pobíhají někde po nějakých veřejných sítích, jo, nebo prostě to je pro mě nepřijatelné a hlavně takhle se nikam nedostaneme.
Jo, takže to je asi ten, jako tomu proces je to dobrý, já jsem o tom přesvědčen a budu o tom přesvědčen, že to je proces správný. Co ho může ohrozit a co ho znepříjemní, je emoce a přehnaná míra politického pohledu, svázaná s jednotlivými regiony. To se může stát, že to ten proces ochrnuje a pak vytratí se z něj to ratio, který v sobě má, to znamená, že to je ekonomicko-manažerská záležitost. Děkuji. V tuto chvíli do rozpravy již nikdo přihlášen není, tedy rozpravu ukončuji a žádám návrhovou komisi, aby nás provedla následujícím procesem. Prosím. Tak vážené kolegyně, vážení kolegové, budeme hlasovat návrh pana Cabicara, rozšířený po dohodě s panem Ondráčkem o slovo záměr. A usnesení bude tedy následující. Odstavec 1 zůstává bez změny. A odstavec 2 nově zní následově. Zastupitelstvo Královéhradeckého kraje bere na vědomí materiál záměru optimalizace struktury řízení zdravotnických akciových společností Královéhradeckého kraje dle přílohy číslo 1. A odstavec 3 nově zní následovně. Zastupitelstvo Královéhradeckého kraje ukládá projednat projednaný materiál ve zúčastněných subjektech termíny na 30.12.19, předložit projednaný a případně dopracovaný materiál zastupitelstvu Královéhradeckého kraje termín 31.12.19, pravidelně informovat zastupitelstvo Královéhradeckého kraje na jeho řádných zasedáních o skutečných krocích termín 31.12.19, poslední bod, informovat statutární orgány zúčastněných společností o přijatém usnesení termín 30.6.2019. Děkuji, takže budeme hlasovat pouze o jednom návrhu. Hlásí se ještě s technickou pan zastupitel Ondráček, prosím. Já nevím, jestli jsem přeslechl předsedu návrhu komise, ale vy jste tam vynechal, ukládáme komu? To znamená doktoru inženýru Cabicarovi? To jste nezmínil. Děkuji za připomínku. Není to v návrhu usnesení, to není, ale doplníme určitě. Takže to se navrhoval pan zastupitel Ondráček, si osvojil pan náměstek, to znamená, nebudeme hlasovat o dvou různých protinávrzích, pouze o jednom návrhu, který teďka byl přečten a precizován. A doplněn tedy v tu ukládací části inženýru Cabicarovi. Prosím, táži se, víme, o čem budeme hlasovat, nebo je potřeba, aby návrhová komise a její předseda znovu četl celý návrh usnesení, respektive protinávrh. Můžeme hlasovat? Prosím tedy o hlasování. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující. Pro 41 zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Děkuji, návrh byl přijat a tedy bod číslo 9 je tedy projednán. Poprosím bod následující, bod číslo 10. Tak dámy a pánové, pojďme k něčemu, nechci říct veselejšímu, ale bod číslo 10. Projednáváme návrh na úpravu vyrovnávacích plateb za plnění závazek veřejné služby 2019 u nemocnice Náchod, Jičín, Trutnov a městské nemocnice Lůr v celkové výši 56 483 tisíce korun českých, v tom členění oblastní nemocnice Náchod na výšině 22 381 000, o 19 108 tisíc pro Jičín, 12 361 tisíce pro Trutnov a pro Dvůr 2 631 000. V tom materiálu máte popsaný důvod, v krátkosti to shrnu, naše nemocnice mají tzv. I ztrátová oddělení, které jsou pod závazkem veřejné služby. Celá ztráta těch nemocnic, respektive těch oborů a těch oddělení, je formou závazkem veřejné služby kryta. Navíc tím, že jsme přišli v rámci jedné skupiny chtěli přijít a úspěšně přišli pod konzolidované plátcovství DPH, jsme museli upravovat logicky i tržní nájemné našich nemocnic, jinými slovy kraj
uplatňuje nájemné, které je samozřejmě nesčíslně krát vyšší, než bylo původně. A tím pádem, že kraj zvýšil své nájemné za své nemocnice, prohloubil ztrátu našich nemocnic více. To znamená, že o tu ztrátu, kterou zvýšil svým krokem s navýšením nájemného, se zvyšuje i ten doplatek závazku veřejné služby pro ty oddělení, pro ty nemocnice. Tak, děkuji za úvodní slovo a otevírám rozpravu, které se hlásí paní zastupitelka Krasíková, prosím. Ještě jednou dobrý den. Tento bod i dva následující, to znamená 11-12, projednal zdravotní výbor s tím, že doporučuje zastupitelstvu tyto body schválit. Děkuji. Děkuji. A dále přihlášen pan zastupitel Ondráček, prosím. Tak já bych chtěl požádat pana náměstka, jestli by mě, nevím, jestli kolegům, byl schopen někdy výhledově do podzimu dát nějaký přehled za jednotlivé nemocnice, kolik ošetří lidí, kteří nemají zaplaceno to zdravotní pojištění na jednotlivé ty nemocnice, aby jsme věděli, jestli některá z mých informací, třeba zrovna Rychnov nad Kněžnou, kde je řada agenturních pracovníků cizinců, se s tímto potýká, tak jestli je nějaký významný, statisticky významný rozdíl mezi jednotlivými nemocnicemi ošetřování lidí, kteří nemají zdravotní pojištění. Dále se hlásí pan zastupitel Matějka, prosím. Já jsem chtěl jenom poděkovat, že neschvalujeme vyrovnávání ztráty za účetní období 12-13, ale standardně za 4-5 neziskových ztrátových oddělení. Děkuji. Pan náměstek Cabecar, prosím. Já jenom, abych rozuměl správně, co chtěl zastupit a Vondráček. Jestli v našich zařízení, pane kolego, neošetřujeme pacienty bez dostatečného pojistného krytí tak, že by byly k tíži naší nemocnice, je to tak? Tamhle v davu sedí pan doktor Mach, což je hlavní ekonom. Pan Mach to jistě zaznamenal, tenhle dotaz. Já vás jenom poprosím, dejte mi to buď mailem nebo něčím takovým a podíváme se, jestli na tom něco je pravdy. Pan zastupitel Ondráček, prosím. Jak jsem říkal, stačí do podzimního nebo do podzimního jednání. To není nic akutního, urgentního, co bychom museli řešit teď při tomto bodu. Jasně, pochopil jsem, tady jedná o občany jak zemí EU, tak nečlenských států Evropské unie. Dále se do rozpravy v tuto chvíli nikdo nehlásí, tedy rozpravu ukončuji a prosím o hlasování v bodě číslo 10. Kdo je pro, proti, kdo se zdržel? Výsledek hlasování následující: pro 34 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel. Návrh byl přijat, prosím, bod 11. Tak bod 11. Projednáváme žádost oblastní nemocnice Náchod o převzetí ručení a uzavření smlouvy mezi Královéhradeckým krajem a Komerční bankou akciové společnosti. V té důvodové zprávě uvádíme, že důvodem té žádosti je znovu otevření možnosti čerpat dotační prostředky v rámci IROPu, protože původní záměr, nebo původní projekt vlastně na endoskopické prostředky, přístroje, když se byl pod čarou, nyní se objevily informace a zprávy takové, že by se mohlo ten program rozšířit. Je potřeba říct, že to není věc nová, že takto se postupovalo už v minulosti. Z toho potvrzení Komerční banky ze dne 9.5. vyplývá, že nemocnice splatila bance veškerý revolvingový úvěr, a ten původní ručitelský závazek Královéhradeckého kraje již zanikl, takže tam jde restart toho, co nemocnice ve vztahu ke Komerční bance se krytím Královéhradeckým krajem již v minulosti měla. V minulosti došlo samozřejmě k plnému vyrovnání logicky a potažmo samozřejmě k žádnému uplatnění na rozpočet Královéhradeckého kraje nevzniklo. Děkuji. Otevírám rozpravu v tomto bodě. Tak rozpravu se nehlásí, tedy uzavírám. Prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, se zdržel?
Výsledek hlasování následující: pro 33 zastupitelů, zastupitelů proti nebyl nikdo, ani se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. A bod číslo 12. 12. Dámy a pánové, bod číslo 12, řešíme obdobnou záležitost, tentokrát žádost předsedy představenstva holdingu jako mateřské společnosti našich nemocnic o poskytnutí ručení konkurentního účtu úvěru ve výši 30 milionů korun. Znova stejná argumentace, v minulosti bez zákluzově už tato probíhalo, dokonce došlo k tomu nároku, respektive ke snížení toho nároku, protože ten kontokorent původní byl jištěn až do výše 50 milionů korun, teďka je žádáno o 30 a ty prostředky se používají bez nějakého investičního zaměření, ale v podstatě na odkopu případných závazků, respektive pohledávek u našich nemocnic, tak, aby bylo dodrženo cash flow a nebyly nemocnice vystavovány nějakým nepříjemným, nepředvídatelným tlakům. Zase věc, kterou již znáte z minulých let. Děkuji, otevírám tomuto bodu do rozpravu. Do rozpravy se nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování v tomto bodě, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující: pro 35 zastupitelů, proti nebyl nikdo, nic se nedržel. Návrh byl přijat, děkuji za tuto část programu a prosím pana ministra Dernera, bod číslo 13. Že dovolím si vám představit bod číslo 13, schválení výsledku dotačního řízení a dotačního programu pro podporu činností, které navazují, kooperují nebo rozšiřují sociální služby a pro podporu pro rodinných aktivit v Královéhradeckém kraji pro rok 2019. Jedná se o dotační řízení, které je kryto kapitolou 28 částkou v rozpočtu ve výši 2,5 milionu korun. Žádosti se nám sešlo za 5,5 milionu korun. Byla ustanovena komise, stanovily se kritéria přidělení jednotlivých oblastí bodového hodnocení. A z toho pak vyšel návrh, který máte předložen ke schválení. Chtěl bych říct, že se vesměs jedná o činnosti, které jsou, jak už je uvedeno v názvu bodu, zaměřený na podporu rodin a hlavně jde vesměs o činnosti, které nejsou definovány v zákoně o sociálních službách. Takže je to věc, kterou děláme v tomto objemu každý rok. Děkuji za úvodní slovo, tím rozpravu, které se hlásí paní zastupitelka Drejslová, prosím. Dobrý den, sociální výbor se sešel 6. června na svém jednání, tentokrát v novém době seniorů v Rychnově nad Kněžnou. Projednal jednotlivé body sociální oblasti a doporučil zastupitelstvu je schválit, kromě bodů plánu investic do krajské infrastruktury, kdy návrh na doporučení zastupitelstvu schválen nebyl. Děkuji. Děkuji. Dále přihlášená paní zastupitelka Maslová, prosím. Jenom hlásím střet zájmu. Děkuji. Tak, do rozpravy dále nikdo přihlášen není, tedy ukončuji a prosím o hlasování. Kdo je pro, proti, se zdržel. Výsledek hlasování následující: pro 32 zastupitelů, proti nebyl nikdo, ani se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Prosím, 14. bod. 14. bod je aktualizace střednědobého plánu sociálních služeb Královéhradeckého kraje pro období 2018 až 2020, včetně sítě veřejně podporovaných sociálních služeb v období 18 až 20 a přehledu služeb s celostátní působností zajišťujících potřeby obyvatel Královéhradeckého kraje. Je to tedy bod, který byl předložen v řádném termínu a s úpravou z minulého týdne, která se týkala jedné služby, je takto předkládán zastupitelstvu v tomto okamžiku. V podstatě se jedná o to, že samozřejmě síť sociálních služeb, která je součástí střednědobého plánu a zákonným podkladem pro vyplácení dotací, se průběžně upravuje a to v návaznosti na vývoj v oblasti sociálních služeb. Dochází někde k tomu, že některé služby se
se ukončují, redukují, některé naopak rozšiřují. Velký tlak je samozřejmě, a je to i zájem kraje, na rozšiřování sociálních služeb týkajících se především terénní péče a velmi narůstají i požadavky a potřeba, objektivní potřeba navyšování úvazků v rezidenčních zařízeních, zejména pro seniory, kde už skutečně obsazenost je, se pohybuje někde v tom stupni zatížení rozděleném od jedničky do čtyřky, tak průměrná stupeň zatížení se tam už pohybuje přes 3,5, to znamená vesměs lidi ve třetím a čtvrtém stupni závislosti. A tam ten nárok na personál je samozřejmě nesrovnatelně vyšší, než bývalo v minulosti, kdy byly domovy pro seniory s průměrným stupněm zatížení někde kolem 2,5 a podobně. Takže to je k této věci. Ještě bych, ta věc, která se tam upravuje v porovnání s tím původním materiálem, je, že schvalujeme do sítě sociálních služeb chráněné bydlení. Jedná se o projekt pro 4 klienty, Charity Červený Kostelec. Tento projekt je připravován pro IROP. Tady bych chtěl zdůraznit, že chráněné bydlení pro osoby se zdravotním postižením je zájmem Královéhradeckého kraje, který je podložen a vyplývá ze strategie sociálních služeb. Je samozřejmě i zájmem Královéhradeckého kraje, aby investice do sociálních služeb, které lze investovat z evropských peněz, tak aby podpořeny byly. Důvod, proč tady došlo ke změně, je v tom, že v původní žádosti o rozšíření sítě sociálních služeb ze strany žadatele byly uvedeni v chráněném bydlení i seniori, což je služba, která není až tak jednoznačně definovaná zákonem o sociálních službách. Došlo tedy k dojasňování této věci, dopřesňování. I žadatel potřeboval mít jasno v tom, co vyhovuje či nevyhovuje a v jaké podobě takovéto schválení řídícímu orgánu. Mají v podstatě limit do konce června předložit vyjádření Královéhradeckého kraje, takže po vyjasnění všech těchto věcí jednoznačně jedná se o chráněné bydlení podle paragrafu 51 o sociálních službách, zákona o sociálních službách, takže veškeré nejasnosti a problémy tady byly odstraněny a nic nebrání tomu, aby tato služba za předpokladu, že bude poskytnuta dotace investiční ze strany Evropské unie z IROPu, tak aby byla zařazena do sítě. Takže to je tato ta změna, na kterou jsme operativně reagovali z důvodu toho, že je tam požadavek ze strany řídícího orgánu, aby toto vyjádření kraje bylo do konce června. Děkuji za úvodní slovo předkladateli a otevírám rozpravu v tomto bodě. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím o hlasování. Kdo je pro? Proti se zdržel? Se hlasování následující pro bod 26 zastupitel zastupitelů proti nikdo a 11 zastupitel jako zastupitelů se zdrželo. Návrh byl přijat, prosím následující bod. Bod 15 souvisí do značné míry s bodem 16, takže já to možná budu komentovat tak trochu dohromady. Bod 15 je plán investic do infrastruktury v krajské síti veřejně podporovaných sociálních služeb. Tady bych chtěl říct, jak už bylo avizováno ve výboru sociálním, tento bod neprošel. Výbor sociální se sešel v počtu 8 lidí a to je přesně to číslo, ten počet, který, aby bylo jakékoliv usnesení přijato, tak musí proto zvednout ruku, ať všech 8 lidí prostě proto tu ruku nezvedlo. Nicméně, co chci jaksi zdůraznit této souvislosti. Za prvé, v roce 2016 až 2017 jsme zpracovali strategii sociálních služeb pro období 2018 až 2026, včetně z této strategie, která byla postavena na především demografické analýze, vyplynuly celkem jednoznačné
poznatky a požadavky na zejména nárůst sociálních služeb v oblasti péče o seniory, a to v rezidenční oblasti, v rezidenčních službách. My nutně potřebujeme tyto služby rozšířit, vychází nám to o nějakých 1000 lůžek ze současných 2500 lůžek aktuálních na teda 3500 zhruba v roce 2026. Samozřejmě, že jestli to bude o 100 nebo 150 víc nebo méně, je otázka dalšího vývoje a co se také bude dařit. Pro nás je zásadní to, že zkrátka ten stav v nárůstu potřebností seniorů a jejich umisťování v domovech pro seniory je evidentní. Můžeme to různě spochybňovat, můžeme o tom diskutovat, ale jistý je, že tato potřeba tady bude. Vyplývá z toho, že máme to štěstí, že se dožíváme vyššího věku, bohužel v horším stavu. Já bych ještě možná v této souvislosti poukázal na jednu věc, která souvisí i s určitým průzkumem v rámci Evropské unie. Pokud se hovoří o dostupnosti lůžek pro seniory, tak to vychází tak, že v podstatě se bere kategorie 65+, a v této kategorii 65+, se počítají lůžka na 10 000 obyvatel starších 65 let. V České republice v současné době to je 40 lůžek, v zemích severských se to pohybuje někde kolem 60-80 lůžek. Pakliže my máme postavenou strategii pro rok 2026, tak vycházíme z toho, že chceme pouze a jenom udržet dostupnost. To znamená, ten ročník 65+ nám narůstá tak dramatickým způsobem, že potřebujeme skutečně takhle navýšit ty lůžka, aby současná dostupnost, to znamená 40 lůžek na 10 000 obyvatel, byla zachována. Vůbec se tady nebavíme ani o tom, že by jaksi ta dostupnost se měla zvyšovat, čili na nějakých 50, 60 nebo já nevím kolik lůžek na 10 000 obyvatel v kategorii 65+. Čili je to nutnost a je nutné se tím zabývat teď hned, protože všichni víme, že připravit investici a uvést do provozu, tak to je velmi dlouhý proces a z toho důvodu tedy okamžitě poté, co byla zpracována a schválena zastupitelstvem strategie, jsme začali pracovat samozřejmě na investiční přípravě. Tady v této souvislosti bych chtěl poukázat na to, že samozřejmě strategie obsahuje nejen počty, ale i rozmístění těchto kapacit a že my vyhledáváme to, co je v nejbližší době reálné, kde je minimum rizik a překážek a samozřejmě, kde to je také nejvíce nutné. Takže v podstatě tím byl zpracován jedna, která ve strategii plán, který obnáší nějakých 3-3,5 miliardy, o tom, jaká to budou čísla za x let, nevíme, až co budou dělat ceny stavebních prací, o tom si taky můžeme vyprávět. To podstatné je, že tedy jsme tady předkládáme dva materiály, bod 15 a bod 16, kde v bodě 15 předkládáme návrh přípravy investic a schválení investičního plánu do roku 2024. A dále předkládáme v bodě 16 finanční příslib do roku 2022. Takže jsou to věci, které je nutné připravovat. Pokud zaváháme, ten problém naroste. A tady bych chtěl jaksi ocenit velmi dobrou spolupráci s investičním odborem, který nám velmi pomáhá na jaksi vytipovávat oblasti, připravovat jednotlivé studie a tím pádem si myslím, že ty věci mají šanci jít dopředu a nemělo by se v Královéhradeckém kraji v příštích letech stát, že by byla nějak katastrofální situace. Samozřejmě tohle to všechno je velice obsáhlé téma, lze ho rozvírat z mnoha hledisek, ale to bych nechal případně na diskuzi, co si myslím, že skutečně oddiskutovat nelze, že potřeba roste a pokud pro to něco neuděláme, tak se blížíme průšvihu. Děkuji a já tomuto tématu otevírám rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování je následující: pro 37 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel hlasování. Děkuji, prosím, 16. bod.
Bod 16 už, jak jsem řekl, souvisí s tím předchozím. Tady je vybráno 5 investic, které mají šanci být zahájeny v příštím roce, v průběhu příštího roku, a tím pádem investičáci, aby na to mohli pracovat, tak potřebují takzvaný příslib financování těchto konkrétních investic, a tento příslib financování ve výši 509 milionů vychází z střednědobého, z rozpočtového výhledu Královéhradeckého kraje, kde máme proti tomuto rozpočtovému výhledu ještě nějakých 140 milionů rezervu. Takže jedná se v podstatě o zahájení investic takto vybraných s tím, že jsou rozpočtovým výhledem kryty, ale to v žádném případě neznamená, že nebudeme činit kroky na to, abychom získali jiné zdroje financování. Jednak jsou tam otevřené záležitosti na úrovni státu. Má se vypisovat teďka někdy v srpnu dotační řízení na investice v této oblasti v rozsahu 400 milionů pro Českou republiku, takže když to vidělíte zhruba 20, což odpovídá Královéhradeckému kraji, není to až tak moc. Bude, pokud by to bylo podle tohoto klíče děleno, pro nás je důležité, abychom měli stavební povolení, a pak ta šance, že jaksi ministerstvo něco dá, je nesrovnatelně vyšší, a tím se nám pochopitelně pak může otevřít i prostor pro to připravit některé další investice. Co se týká peněz evropských pro toto plánovací období, které má končit v roce 2020, tuším, tak jsou seniori zakázané slovo. Pro další období nejsou už údajně zakázaná slova, nicméně byli jsme ujištěni představiteli Ministerstva práce a sociálních věcí, že nebude, že seniori nebudou rovněž, služby pro seniory nebudou z evropských peněz financovány. Pro vysvětlení je to tím, že každý jeden členský stát Evropské unie má svoji národní sociální politiku, ta samozřejmě obnáší ohromné peníze, takže například v Německu se platí pojištění, sociální pojištění na sociální služby, to je jako v podstatě povinná daň, a je logické, že seniori nebo kdokoliv z daňových poplatníků v Německu nemá chuť přispívat na něco, na co si sám ve své zemi platí pojištění. Takže toto je skutečně, co se týká sociálních služeb a sociální péče, tak to je věc národní politiky každého jednoho státu. Takže to je důvod, proč ty seniori z tohoto zdroje, nebo investice pro seniory z tohoto zdroje, nejsou zrovna reálné. Ještě jednu věc si dovolím dodat. Samozřejmě snažíme se spolupracovat s partnery, s kterými jsou pro nás především obce, které samozřejmě se snažíme vtáhnout, byť na to nemáme žádné zákonné páky, snažíme se vtáhnout do zajišťování sociálních služeb. Některé obce to a města to dělají v poměrně značném rozsahu, a pochopitelně pokud si někdo chce postavit domov pro seniory, řeší tím pádem povinnost Královéhradeckého kraje, máš kraj je odpovědný za poskytování sociálních služeb v celém území, tak pochopitelně zase může očekávat, mám za to vstřícnost ze strany kraje, v tom smyslu, že kraj přispěje na tyto investice. Prozatím vše můžeme samozřejmě diskutovat. Děkuji za úvodní slovo k bodu číslo 16, otvírám k němu rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, tady uzavírám a prosím hlasování. Bodě 16, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Jsi hlasování následující. Pro 38 zastupitelek, zastupitelů proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel. Návrh byl přijat, děkuji. A prosím paní náměstkyni Berdychovou pod 17 a další. Tak vážené kolegyně, kolegové, vám předkládám ke schválení dodatek číslo 2 zřizovací listiny naší příspěvkové organizace, a to Střední školy průmyslové, textilní a polygrafické. Dodatek se týká změny názvu školy, takže původní název školy je Střední škola průmyslová, textilní a polygrafická. Je to škola, která vznikla sloučením škol v Hronově, Velkém Poříčí a Červeném Kostelci. A nový název školy bude znít Střední průmyslová škola Otte Wichterleho, příspěvková organizace. Děkuji za úvodní slovo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Do rozpravy se nikdo nehlásí, tedy uzavírám a prosím hlasování, kdo je pro, proti, kdo se zdržel. Výsledek hlasování následující. Pro bylo 31 zastupitelů, proti nebyl nikdo a jeden zastupitel se zdržel. Návrh byl přijat. Děkuji. Prosím, následující bod. Já zde vám předkládám ke schválení účast výpravy Královéhradeckého kraje na deváté zimní olympiádě dětí a mládeže České republiky. Devátá zimní olympiáda proběhne v Karlovarském kraji, a to v termínu 19. až 24. ledna roku 2020. Připraveno je 12 soutěží a naše výprava bude mít 135 účastníků. Náklady na naší výpravu jsou v objemu 2 milionů korun. Ty budou určeny na dopravu, ubytování účastníků a na pořízení reprezentačního oblečení. Tak, děkuji. Já to vydám rozpravu k tomuto bodu. Pardon, do které se zhlásí pan předseda sportovního bodu. Prosím, pane zastupiteli. Dobrý den, pane hejtmane, kolegyně, kolegové. Jak tento bod, tak bod následující na svých jednáních projednal výbor pro sport a volnočasové aktivity a doporučuje zastupitelstvu jejich schválení tak, jak jsou předloženy. Děkuji za zprávu. Dále je přihlášen pan zastupitel Matějka, prosím. Bez pochyby mimořádná akce důležitá v rozvoji, komplexní rozvoj dětí a mládeže. Já se jenom zeptám, jestli nedošlo k úřednímu omylu, nebo jak to bylo loni, to nevím. Máme tady druhy sportu, v příloze tuším dvě nebo tři, a mezi zimními sporty klasickými alpské lyžování, běžecké, divetlon, krasobruslení a tak dále. Lední hokej, lyže, další snowboarding, máme šachy, hra na elektrické klávesové nástroje a karate. Tak tomu nerozumím, možná to už bylo loni a nevím, já jsem si toho nevšiml, může to někdo vysvětlit? Poprosím pana městkyni o bezprostřední reakci a poté poprosím pana zastupitele Cogana. Tak je to takhle každý rok, nebo jednou v roce je letní, pak je zimní a na tu zimní se právě dává i nějaká disciplína, která nepatří mezi zimní sporty, ale děti se v ní porovnávají. Já nevím, jestli v loňském nebo v předchozím roce, když to bylo v Pardubickém kraji, tak tam byly tance společenské třeba, ale každý rok je tam zařazovaná nějaká takováto disciplína. Je to na organizátorech té olympiády. Potvrzuji to, bylo v roce debatováno, stejná otázka na radě, zároveň to určitá podpora toho daného sportu a srovnání zimní a letní olympiády v počtu sportujících, respektive počtu sportů je nesrovnatelná. Dále se hlásí pan, a už nehlásí tedy, bylo zodpovězeno, pane radní. Dobře, prosím, pokud nejsou další přihlášky do rozpravy, ukončí rozpravu a prosím hlasování. Výsledek hlasování následující. Pro bylo 27 zastupitelek a zastupitelů, proti nebyl nikdo a nikdo se nezdržel a já si dovoluji vyhlásit do 12 hodin 15 minut přestávku. Děkuji.